Vyberte si film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Tragikomedii o nelehkém osudu válečných vysloužilců. Příběh, ve kterém se klíč usvědčení vraha skrývá v minulosti. Nebo slavnou komedii plnou herských hvězd. Ljaly je polné, Dům ztracených duší a nebo Hotel Modrá hvězda. V sobotu večer sledujte Film na přání. Hlasujte na csplm.joj.cz.